Tak Raďo, řekni, co jsme teďka provedli. Dali jsme si balík stav. Poví, co tam bude. Snad tam nebudou nějaký dámský spodní prádlo, nebo... No pojď, tak co tam teda bude? Stůj, aspoň prosím tě. Co tam je elektronik něco. Je nějaký, má jen i Čína. To je něco elektronického. To je váha. Váha. Takže to.